Ježíš stále ještě v moc modlitby. Věříš, že můžeš dnes na modlitbě změnit situaci. Věříš, že dnes můžeš zlomit veškerý pouta okovy. Věříš, že můžeš změnit duchovní oblasti. Že můžeš něco strhnout. Věříš tomu ještě stále? A nebo se modlitba stala už takovou frází? Jenom tak něco říct. Aby jsme uspokojili svoje duše, že jsem se modlil. A to je na tobě. Protože bez víry se nemůžeš líbit Pánu. Ale když přistupuješ s vírou, vím, že když teď přijdu na modlitbu a budu se modlit, Bůh mě slyší. Vím, že teď, když budu volat, Bůh mě slyší. Vím, že cožkoliv teď řeknu, Bůh mě slyší. Věříš tomu stále? Protože to je důležitý krok, když přijdeš do svého pokojíka. Má to už 6 velmi citovaných slov. Ale ty, když se smutný, jdi do svého pokojíka. Zavři za sebou dveře a modli se